V jakém americkém státu žije více krav než lidí? Na jakém místě se jako na jediném pěstují v USA kávové boby? A kde mají na státní vlajce medvěda grizzlyho, ačkoliv ho tam nikdo od roku 1922 neviděl? To vše se dozvíte v dnešním TOP 35 zajímavostí o Americe. A ještě bych vám možná měl říct, že tohle video bude takový hodně narychlo, protože to nechci nějak zbytečně okecávat. Tak jdeme na to. Nejvyšším bodem státu Florida je Britain Hill s nadmořskou výškou pouhých 105 metrů. Více než 66% Američanů má nadváhu. Stát Aljaška je 420x9x větší než Rhode Island, ale Rhode Island má mnohem více obyvatel. Průměrný americký supermarket ročně vyhodí přes 1/4 tuny potravin. Přibližně 48% Američanů má buď nízké příjmy, nebo přímo žijí v chudobě. Aljaška má delší pobřeží než zbylých 49 států dohromady. Ve Velké Británii činí průměrné výdaje na zdravotní péči $3,500 na osobu a rok. Ve Spojených státech je to $8,500. V Montaně žije 3x více krav než lidí. Průměrný Američan vypije ročně 600 plechovek limonády. Havaj je jediné místo v USA, kde se pěstuje káva. V USA je v přepočtu na 1000 obyvatel 845 motorových vozidel, v Japonsku 593 a v Německu 540. Medvěd grizzly je oficiálním zvířetem Kalifornie, ačkoliv zde žádného od roku 1922 nikdo neviděl. Jimmy Carter byl první americký prezident, který se narodil v nemocnici. V polovině minulého století byly Spojené státy zemí s nejvyšším HDP v přepočtu na jednu osobu. Dnes jsou šesté. V Americe žije zhruba 25 milionů mamánků, tedy dětí, které stále bydlí u svých rodičů. Průzkumy dokázaly, že 25% všech Američanů s přístupem k internetu si v průběhu pracovní doby prohlíží stránky. V roce 2011 bylo záporné saldo obchodní bilance USA s Čínou 49 tisíckrát větší než v roce 1985. Jeden ze sedmi Američanů má alespoň 10 kreditních karet. Město Juneau na Aljašce má rozlohu 8430 km2, díky čemuž je větší než celý stát Delaware. Spojené státy vězní více osob v přepočtu na 1000 obyvatel než jakýkoliv jiný stát na světě. V USA žije více nezaměstnaných než kolik je obyvatel Švýcarska. Město Atlanta v Georgii se původně jmenovalo Terminus a Martasville. Název Atlanta byl schválen až 29. prosince 1845. Více než 52% dětí žijících v Clevelandu v Ohio žije v chudobě. V roce 1950 mělo práci více než 80% amerických mužů. Dnes jí má méně než 65%. Podle New Yorkské Federal Reserve Bank má více než 167 tisíc Američanů studentskou půjčku ve výši alespoň $200,000. USA leží několik obcí s názvem Santa Claus. Jedna z nich leží v Indianě. Ve Spojených státech žije 314 milionů obyvatel. Zhruba 46 milionů z nich je závislých na potravinových lístcích, což je něco jako naše sociální dávky. Potravinové lístky v USA živí v průměru každé čtvrté dítě. V roce 1940 bylo 68% Američanů ve věku od 20 do 34 let vdaných. Dnes má po svatbě pouze necelých 40% žen ve stejné věkové skupině. USA jsou z 22% zemí s nejvyšší mírou těhotných teenagerek. Druhu je Nový Zéland ze 14%. V Spojených státech je diagnostikována psychická porucha většímu počtu lidí než kdekoliv jinde na světě. Americký státní dluh přepočtu na osobu je vyšší než ten v Řecku, Portugalsku, Itálii, Irsku nebo Španělsku. Kdyby Bill Gates věnoval všechny své peníze americké vládě, pokryl by tím deficit amerického státního dluhu na pouhých 15 dní. Státní dluh USA je nyní 22x vyšší, než byl za dob prezidentování Jimmyho Cartera. Od okamžiku založení země až do roku 1981 vyšplhal americký státní dluh do výše $1 bilionu. V roce 2014 dluh překročil hranici $17 bilionu. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. Dělala se na něm fakt dlouho, takže pokud se vám opravdu líbilo, tak dejte like, ale hlavně odběr a tím mě budete motivovat k tvorbě dalších videí. Zatím se s vámi loučím a čau.